Karel Šeda se narodil 11. listopadu roku 1901 v Brně, ale rodiče se s ním záhy přestěhovali do Prahy, kde v roce 1920 maturoval na reálném gymnáziu. Poté se zapsal na přednášky ze strojírenství na Českém vysokém učení technickém, ale dokončil pouze 6 semestrů. Během základní vojenské služby absolvoval školu pro důstojníky automobilního vojska v záloze v Praze. Prodělal několik vojenských cvičení a instrukčních kurzů a byl povýšen až do hodnosti nadporučíka v záloze. Po vojně se vrátil do Brna, kde aktivně působil v sokolské župě Jana Máchala. Německá okupace v březnu 1939 jej zastihla ve funkci vedoucího odbočky automobilní kontroly na ulici Veveří. Protektorátní hranice na Slovensko překročil 6. prosince 1939 a balkánskou cestou se dostal do Francie, kde byl 14. ledna 1940 prezentován v Agde. Sloužil u 4. oddělení štábu 1. československé divize, od 8. března u štábní roty náhradního tělesa. Po skončení francouzského tažení odjel lodí Mohamed Ali El-Kebir do Velké Británie, kde jej k 1. srpnu 1940 povýšili na kapitána dělostřelectva a v rámci reorganizace jmenovali brigádním důstojníkem automobilních pohonných hmot u automobilní roty. V dubnu roku 1942 byl přemístěn k velitelské rotě 1. pěšího praporu. V jeho hodnocení se uvádělo: velmi dobrý psycholog, spravedlivý a taktní důstojník. Mužstvo jej mělo velmi rádo. Sokolský borec, přímý, národně uvědomělý a sympatického vzhledu. Navzdory poměrně vysokému věku 40 let se přihlásil do parašutistického výcviku. Byl jedním ze skupiny 23 československých vojáků pod vedením štábního kapitána generálního štábu Viléma Sachra, kteří po 3 dnech pozemní teoretické přípravy absolvovali 15. července 1942 první skutečný seskok na STS 51 Ringway u Manchesteru. Silný vítr a zhoršené počasí v průběhu dne měly za následek zranění 4 mužů. V jednom případě pak šlo bohužel o zranění smrtelné. Událost zmínil Vilém Sachr ve svých poválečných pamětech. Při seskoku se zvedl nárazový vítr a strhl padák, který již ležel na zemi, takže kapitán Šeda dopadl na zátylek, což mělo za následek smrtelný otřes mozku. Navzdory rychlému převozu do Davyholm Hospital kapitán Karel Šeda krátce po přijetí zemřel. Ve zprávě vyšetřovací komise pod vedením velitele základny majora Edwardse se uvádí, že incidentu nešlo předcházet. Kapitán Šeda byl plně kvalifikován pro svůj skok, který však skončil těžkým pádem na záda a hlavu. Nelze prokázat zavinění žádné osobě. I síla větru 12 mil za hodinu byla v pořádku. Šedovy ostatky byly zpopelněny v Manchesteru a urna po válce převezena do vlasti. V červenci 1944 obdržel in memoriam československou válečnou medaili za zásluhy 1. stupně. Dále československý válečný kříž 1939 in memoriam. Jeho jméno je připomenuto na pamětní desce obětem válek z řad členů a činovníků Sokola Brno 1 ve vestibulu Sokolovny na Kounicově ulici číslo popisné 20/22.